by tady mělo zaznít a mám tady i nějaké výsledky vlastně z těch přenosů, které jsme dělali vlastně ve spolupráci s chovateli na smluvní výplatky dárky, takže tam mám pár údajů, které korespondují s tím, co tady už bylo dopoledne řečeno. V podstatě naší prací je pomoct chovatelům vybrat ty nejlepší zvířata jako dárkyně embryí v souvislosti nejenom teda s šlechtitelským programem, ale samozřejmě hlavně z hlediska jejich chovného cíle, to, co chtějí oni vlastně zlepšovat ve svém stádě. Na to, aby se co nejlépe využila vlastně ta genetická informace, kterou máme vlastně tím, že provádíme výpočet plemenných hodnot na základě vlastně znalosti genomu, tak máme vypracovaný program, který se jmenuje Herd Optimizer. Máme ho zpracovaný nejenom pro hoštýnské plemeno, ale i pro červenostrakatý skot. Tady jsou nějaké body, které vlastně mají takový ten důležitý podkres pro chovatele. To znamená, samozřejmě už dneska víme, na kolik se podílí genetická informace na vlastně fenotypových projevech těch zvířat, že je velice důležité se orientovat v plemenných hodnotách pro mléčnou užitkovost, ale i těch dalších znaků, které mají potom význam pro zemědělský podíl. Zavčasu si můžete vlastně snížit náklady na krmné dny tím, že vyřadíte zvířata, které pro vás, pro vaše stádo nejsou tak ekonomicky zajímavá. Do chovu si zařadíte pouze ty zvířata, které máte z hlediska ekonomického pro vás důležitá a ty jalovice hlavně, které pro vás nejsou zajímavé, tak ty můžete už od malička buď to prodávat, anebo připravovat vlastně na prodej jako březí jalovice, eventuálně zástavové jalovice. Podstatně se vám také ulehčí práce s obratem stáda, protože budete vědět, kolik těch zajímavých zvířat máte narozených tady v měsíci. A tím, že vlastně odebíráme a víme plemenné hodnoty a vlastně to genetické založení už u těch dvouměsíčních telat, tak velice se nám zjednoduší vlastně celá ta práce. Takovým tím vlastně dodatkem k známé genetice tak je i řešení těch různých sporných původů, protože my vlastně máme celou tu databázi Německo, Rakousko, Česká republika, tak tu máme ve společném výpočtu. Takže dneska, když nám přijde, že je nějaký problém v tom původu, tak už nám většinou přijde i návrh, jestli teda ten tatínek, kterého tam máme publikovaného, jestli je to jiný otec, eventuálně i otec matky. No a samozřejmě určitě bonusem je ta produkce plemenných bíčků, která se nám v poslední době s myslím velice daří. V roce 2022 bylo do plošného genotypování zapojeno 41 chovatelů. Změnila se trošičku smlouva se svazem, změnilo se financování, ale přesto už je zapojených 50 chovatelů. Posledně jsme vlastně domlouvali další, takže ten nárůst počtu chovatelů, který dělají plošné genotypování, stále roste. Tady jenom slide, o který mě volalo celá řada kolegů a i celá řada chovatelů, kteří vlastně začínají s genotypováním stáda, kteří začínají využívat celý tento projekt, tak samozřejmě se ptají nejenom to, co jim to přinese, ale také to, co je to bude stát. To zajímá ekonomy a ředitele. Takže jenom když to zhrnu, tak vlastně současná cena zjištění plemenných hodnot je na úrovni někde 800 korun. Tím, že zpracovatelům českého strakatého skotu dává příspěvek 100 korun, pokud se zavážete smluvně dělat lineární hodnocení a sbírat data o veterinárních záležitostech, tak potom vlastně se vám celý ty náklady snižují. Takže tím, že máme vlastně i na letošní rok, je přislíbena dotace státní až do výše 70%, za loňský rok těch 70% bylo, tak tam potom vlastně včetně Herd Optimizeru jednou za život ta plemenice, pokud máte o inkluziv CRV, tak vás stojí nějakých 290 korun, pokud nemáte, tak 340 korun. Jednou za život zaplatíte za to zvíře s tím, že máte potom pravidelně třikrát do roka aktualizovaný plemenní hodnoty vlastně stále podle nových výpočtů plemenní hodnot.
Tady mám potom dali takový příklad vlastně pro chov, který má 500 krav. Teďka to děláme většinou tak, že začínáme s genotypováním telátek nebo jaloviček dvoura plus jalovice před připuštěním, aby vlastně chovatel v době, kdy tu jalovici bude zapouštět, tak aby už věděl tu genetickou informaci, mohl si udělat přesnější připařovací plán a mohl vědět potom, jestli tu jalovici připouští pro sebe nebo na prodej, nebo jestli využije jako příjemkyni embryí, eventuálně jako dárkyni. Takže proto to děláme tady v těchto dvou kategoriích. V podstatě během půl roku si takhle otestujete celé to stádo těch mladých jalovic ve chově. Takže tady potom, když si to vezmete, tak náklady na genotypování toho stáda při 500 kravách by vás vyšly za rok, včetně té dotace, na nějakých 136 tisíc, respektive necelých 160 tisíc, pokud nejste all inclusive. Samozřejmě, tak jak je daná smlouva se svazem, tak tady to mám spočítané na ty platby měsíčně, protože tam se platí vlastně teďka celý ty náklady na genomiku s tím, že ta dotace přijde potom zpětně, ta je tady spočítaná také. Pokud budete mít zájem, samozřejmě tady tohle z toho vám mohu poslat, není problém. Probírali jsme i vlastně, jak je strašně důležitý tu genetickou informaci znát, abyste správně udělali ty výběry, jak vlastně koresponduje ten náklad na to stádo s tím, co vlastně můžete získat tím, že tu genetickou informaci máte opravdu přesno. Vemte si, že vy vlastně ve věku 2 měsíců už víte, jestli ta jalovice potenciálně bude dobře dojít, jaký bude mít složky, jestli bude mít správně utvářený vemeno, jestli bude mít nějaké problémy v reprodukci a tak dále. Když si vezmete, že v tom stádě, který máte, dejme tomu těch 500 krav, jenom 10 kusů jalovic špatně prodáte, ať už, že prodáte ty, který vám budou dojít, anebo si necháte ty, který zase dojít nebudou, tak v podstatě už dneska víme, že ten rozdíl mezi těma 25% nejhoršíma a 25% nejlepšíma jalovic je přes 1100 kg mlíka. V dnešní ceně 11 korun minimálně, vím, že ta cena jde dolů, ale těch 11 korun máte všichni, tak jenom na tomhle tom špatným rozhodnutí ročně ztrácíte přes 130 tisíc korun. Jsou to peníze, které buď to máte, anebo nemáte, velice jednoduše. Další výsledky, které tady vám ukážu, tak samozřejmě uvádím pouze s nesouhlasem chovatelů. Trošku mě mrzí, že tady dneska není Květa, doufám, že kouká aspoň přes videokonferenci, protože budu tady publikovat nejenom teda z Trstěnic, ale i z Verměřovic výsledky. Abychom si opravdu ujasnili, my jsme v Trstěnicích vlastně jsme začali s genomikou už před několika lety, takže dneska už víme vlastně na základě těch plemenných hodnot, které jsme měli u jaloviček, které ještě zdaleka nebyly otelený, které jsme vlastně se rozhodovali, jestli v tom stádě budou nebo nebudou, tak jsme zjistili, že v těch malých jalovic skupina těch nejlepších zvířat, které v tom stádě byly, bylo jich tady 53 kusů, měla plemenou hodnotu pro mléčnou užitkovost plus 673 kg mlíka. Dneska už ty jalovice jsou otelený, už mají ukončený první laktace a tyhle jalovičky první laktaci ukončily s užitkovostí 8192 kg mlíka. U těch malých jalovic to bylo ve věku vlastně opravdu, kdy ještě byly mladinky, tak těch nejhorších 25% mělo tenkrát plemenou hodnotu minus 102 kg mlíka. A tyhle jalovice ukončily první laktace s užitkovostí necelých 7000 kg mlíka. Takže si vemte, to je těch 1190 kg mlíka rozdíl, který už víte, vlastně pokud děláte genomiku ve věku 2 měsíců u toho telete, jestli je mít budete, anebo nebudete. A to je jenom otázka mléčné užitkovosti. Ale my stejně tak dobře víme, jak se bude tvářit vlastně otázka třeba somatických buněk. Máme vlastně už, třeba tadyhle jsou výsledky Verměřovic zase, stejným způsobem u malých jaloviček, nejlepší jalovičky, které měly nejvyšší plemenou hodnotu, to znamená v průměru RPH pro somatické buňky měly 115, takže to bylo 124 kusů, tak tyhle jalovičky na první laktaci měly o 190 tisíc somatických buněk méně než ty nejhorší, které v tom mladém věku vlastně nám ukazovaly,
že měli RPA somatických buněk jenom 93. To se týká průměrného počtu somatických buněk, samozřejmě pro vás jako pro chovatele jsou podstatně důležitější taky maximální somatické buňky, to je to, jestli si dobře dopředu můžete vyhledat ty milionář. Zase tady tahle skupina těch nejlepších, který měli predikovaný vlastně nízký obsah somatických buněk, tak maximální za tu laktaci, maximální vlastně obsah somatických buněk byl přes 203 tisíc. U těch nejhorších, tam už potom byly ty milionářky, protože průměr tam byl těch 778 tisíc, třeba jednou za laktaci, že se tam objevilo. Takže to jsou zase další věci, které vlastně z hlediska i vašeho chovného cíle jsou velice důležitý pro ekonomiku chovu, jestli prostě tady tyhle ty zvířata budete v tom chovu dál mít, jestli od nich budete chtít jalovice do chovu, anebo jestli je prodáte. Strašně důležitý je to i pro sestavování připařovacích plánů. To jsou věci, které je potřeba v připařování si hlídat, aby se vám vlastně neskládaly v těch rodokmenech problematické znaky na sobě několik generací. Pak je jasný, že když na chovu dojde k nějakému problému ve výživě nebo z hlediska tepelných stresů nebo dalších záležitostí, tak u zvířat, které samozřejmě budou vnímavější, tak se to projeví a vystanou vám problémy. Na závěr jenom pár výsledků vlastně z toho smutného embryotransferu. Viděli jste tady, jsem strašně ráda, že jste to ukázali, vlastně ty výsledky celosvětové a výsledky České republiky. Já tady mám výsledky vlastně z toho smutného embryotransferu, který děláme s chovatelama vlastně od roku 2018. V podstatě to koresponduje i s tím, co jste tady ukazovali. Tady mám vlastně výsledky počty dárkyň za ty jednotlivé roky, které jsme teda smluvně vlastně dělali. Celkem se jedná o 83 dárkyň. V průměru vlastně jsme měli přenesených 451 embryí, za březných 270 příjemkyň, takže procento březovství tam bylo necelých 60%. Na dárkyni jsme měli použitých 5,4 embrya, březích příjemných na dárkyni 3,3 embrya. Tady to mám rozhození z čerstvých embryí a ze zmrazených embryí. Takže opravdu ty výsledky, které jsme měli v České republice před těma 20 lety, opravdu byly špičkové, ale zase si musíte vzít, že v tom roce před těma 20 lety tak průměrná březost u červenostrakatýho skotu byla o minimálně 10% vyšší. Vím, že tenkrát jsme říkali, u kráv přes 55%, u jalovic v podstatě jsme byli někdy na 70% průměru březosti. Takže zase si myslím, že ty výsledky toho embryotransferu vůbec nejsou špatný. A když si vezmu, tohle jsou celkový, tadyhle mám výsledky z Mistrovic, kde ty výsledky opravdu jsou, bych řekla, na špičkové úrovni, tak tam máme za to období vlastně vypláchnutých, jedná se teda, Davide, jenom za ty smluvní. Samozřejmě vy tam máte těch přenosů podstatně víc, jo. Takže my tam máme 28, to se týká vyloženě těch nejlepších jalovic a matek býků. Takže zase jsou to krávy, navedli jste mě na to, že si tam udělám i takovou nějakou revizi, jak vypadají výsledky jalovic a krav, který mají vysokou mléčnou užitkovost. Protože většina těch matek býků po otelení dneska nám dojí 45-50 litrů, takže tam opravdu ten záběr na ten organismus je obrovský. Přesto i v těch Mistrovicích se dělalo, bych řekla, teďka to bylo tak půl na půl, krávy a jalovice. Vynikající výsledky vlastně máme použitelných 7,1 na dárkyni a 4,7 za březlík příjemkyň, takže opravdu výborný výsledek. 66,3% přednosti po vlastně přenosek. Něco málo se tam dělalo i těm zamrazením a těch bylo minimum, ale ty rozdíly tam v podstatě nejsou vůbec žádný. Já jsem ještě udělala takový nějaký přehled, jak nám vypadá reprodukce u dárkyň, protože samozřejmě chovatele zajímá nejenom to, jestli z té dárkyně dostane embrya, ale jestli je potom schopen ji dostat zpátky do reprodukčního cyklu. Takže zase je to dělaný teda z těch údajů, který 100% vím, že jsou správně, takže nejsou tam zahrnuty všechny ty dárkyně. Ale těch 63 dárkyň, které jsme vlastně takhle měli smluvně podpůcený a kde máme přehled vlastně o jejich reprodukčních ukazatelích,
tak v podstatě 81% se nám jich vrátilo zpátky do reprodukčního cyklu s tím, že v průměru 59 dní po výplaku, respektive 65 dní po inseminaci nám zabřezlo. To znamená, v podstatě bych řekla opravdu mýho pohledu výborný výsledek. K tomu musím ještě připočítat, že teda tady máme pár, který ještě nejsou vyšetřený vlastně březí, který ještě ten reprodukční cyklus neukončili. Vyřazených jich máme z těch dárky necelých 8%, který se nepodařilo vrátit zpátky vlastně do toho reprodukčního cyklu. Jo, takže to si myslím, že jako je velice dobrá zpráva pro chovatele, kteří uvažují o tom, jestli embryotransfer dělat nebo nedělat, že ty výsledky vlastně jsou velice slušný. Ještě mám teda takovej rest, protože jsem stejným způsobem, tak jak mám udělaný dárkyně, tak jsem ještě chtěla udělat i příjemkyně, protože i tady tohle je záležitost, která chovatele zajímá, když už ty příjemkyně vlastně připravuje na implantaci embrya, tak jestli jakým způsobem vlastně je ta úspěšnost a kolik vlastně eventuálně těch příjemkyň se nedostalo potom zpátky do toho reprodukčního cyklu a museli být vyřazeny. Takže slibuju, že minimálně teda na T plus B, že bych si tady tyhle výsledky připravila a bych byla schopná vám to odprezentovat. Takže opravdu děkuju EmbryoTrim týmům, že mě posílají ty výsledky, protože na to já vlastně potřebuju ty protokoly o těch vlastně příjemkyních a dárkyních, aby vlastně z tohohle si mohla takovýhle nějaký výsledky dělat. Tak, to, že se teda opravdu ve Verměřovicích to daří, tak vlastně teďka z posledních vlastně těch výplaků, tak se nám podařilo zařadit několik býků do inseminace. Z embryotransferu tam máme určitě velice zajímavého syna, který víkenda. Je to vlastně nejlepší syn tady tohohle homozygotně bezrodeného býka, kterýho máme ustajenýho v zásmukách. Bík, co je důležitý, skáče, sperma se mrazí, takže bude dostupný a to je, jo. Další, který je vlastně taky z těch Verměřovic, tak je Vermistr, zase jeden z vynikajících synů Varloka, ten teda není heterozygotně bezrohej, to je rovnatej bík. A Hibernal, kterýho už teďka máme zažádanýho o inseminační dávky do Německa a Rakouska. Takže opravdu je vidět, že ten potenciál, který tady v té genetice máme, takže je obrovský a jsem hrozně ráda, že tady zaznělo i to, že je potenciál v obchodu s embryema, že tady je to záležitost, na kterou bychom se měli zaměřit a že to jsou věci, na kterých se dá dále pracovat. Pokud byste cokoliv potřebovali, tak na mě kontakty máte, takže není problém ozvat se, domluvit se, co by bylo potřeba. Takže děkuju za pozornost, doufám, že se moc nepřetáhla to svoje povídání a předám slovo Romanovi, který zase má připravený něco kolem Holštína. Nejenom kolem Holštína, protože to jsou věci, které i v tom Strakatým, i v tom Holštínu. Jeví se nám opravdu, nezáleží na plemení, ale ty výsledky jsou velice, velice podobné. A to, co vlastně v Holštínovi se prošlapali nějaký cestičky, tak my vlastně to využíváme u toho červeno-strakatýho dobytka, že už víme, jak které záležitosti fungují a můžeme to velice dobře vlastně přetransformovat i pro to naše plemeno. Tak. Dobrý den, já jenom krátce k Holštínu. Aby jsme nějak vlastně navázali na ty embryotransfery, tak já jenom krátce, co se týká Holštína, tak pan Šichtař tady říkal, že se tady zatím neobchoduje s embryama. Svým způsobem vlastně důvod je ten, že to, ty prodeje se týkají vždycky nějakého indexu, že jo? Že ta jalovice se prodává na nějakým TP, Netmate nebo RZG nebo SIH indexu a samozřejmě pokud nedosáhne těch špičkových hodnot, protože jsme tady v globálním světě a každý, kdo kupuje embrya, chce jakoby tu nejlepší genetiku,
tak to ten obchod vlastně nemůže nebo ne, neproběhne. Takže vlastně úkol zní to, co tady propagoval nebo začal propagovat David, že se začaly dělat nějaký aukce nebo taková první vlaštovka vlastně na výstavě v Brně, že se udělala nějaká aukce, tak asi do budoucna bude na nás, protože nepředpokládám, že chovatelé budou nějak vysoce aktivní nebo se jim podaří vlastně zobchodovat ty svoje embrya. Většinou dochází spíš k výměně než k obchodu u nás. Takže spíš rozhýbat ten trh vlastně s embryama. Důležité je, aby ty zvířata měly ty indexy. Jako pokud je budou mít, tak se dají obchodovat, pokud je nebudou mít, tak ten obchod bude jakoby složitější. Samozřejmě to, co tady bylo řečeno, že ty embrya se do budoucna můžou i genotypovat, tak to může změnit ještě následně vlastně celý ten systém toho obchodování s embryí. Vlastně ten pohled na toho, na ty embryotransféry, já jsem tam dohledal vlastně tu odrážku, že se dělá teda klasický, všechno tady bylo vysvětlené. Většina těch embryí, které se dělají v tuto chvíli do šlechtění, jsou vlastně tou poslední metodou, který tady pan Šiptař vlastně zmínil, to je to IVP, že od každé plemenice vlastně se dvakrát týdně s nějakým nukleovým stádě odebírají vlastně embrya a často se stává, že ta nejlepší nebo ty nejlepší plemenice dají třeba 200-250 embryí a mají ty embrya po 40-50 vících a potom se vlastně selektují ty nejlepší zvířata. To je věc letění, věc vlastně těch klasických embryotransferů nebo těch embryí, které se dělají v těch zemědělských podnicích, tak se určitě nebudou jakoby týkat takového velkého množství embryí a takového velkého množství býků na ty jedné plemenici, ale to nebrání tomu, že pokud ty plemenice mají ten index, tak se budou dát obchodovat a budou se dát obchodovat, doufejme, že i za dobré peníze. Je tady Jirka Fanglu, že jo, má už plemenice genotypované třeba v Americe a už dosahují hodnot 3000 TPI, což už jsou ty čísla, které si myslím, že ve světě můžou mít odezvu při nějakým vyvolání nějakého obchodu. To je jeden vlastně ten pohled na tu genotypizaci těch plemenic, to znamená, každý, kdo genotypuje na tom holštýnském plemení, tak se směřuje na nějaký index a potom s tou plemenicí něco zamýšlí. Pokud chce produkovat na SIH indexu býky nebo na TPI indexu, tak ta plemenice musí mít ten vlastní index. Pokud se týká genomiky jako takový, protože toto je strašně malý výsek vlastně z hlediska využití na tu danou plemenici, tak to tady vlastně zhrnula Dana a já vám tady ukážu jenom takovej je jednoduchý vlastně případ, jak to vychází. Já vlastně genotypujem 7 let a po těch 7 letech často zjistím, že když někde se zootechnikem nebo s předsedou nebo s někým o tom bavím, tak po půl hodině zjistím, že vlastně jsme se nepochopili, jakože pořád nevíme, co ta genomika je, k čemu to má být a na konci vlastně ani se nechápeme, jak se to vyhodnocuje nebo co vlastně o čem to celý je. Tak já bych to jenom zhrnul. Genotypizace plemenice je vlastně zhodnocení ty její genomické hodnoty v nějakým věku. Většina těch chovatelů to dělá v nějakým
nejmladším věku, to znamená v jednom měsíci, ve dvou měsících nebo v deseti měsících do té doby, než ji zapustí. A tato hodnota, která vlastně ta plemenice získá, není neměná. Teď jsem na jednom chovu, je to týden nebo 14 dní, mě řekli, no a tak my už jsme to před třema letama dělali s váma, tak my si to teďka pošlem do Ameriky a porovnáme to. To je nemožný, že jo? To, tam není co porovnávat, protože každý plemený hodnoty se ta genomika jako ty plemenice mění. To není žádná neměná hodnota. Každý třikrát do roka vlastně na základě toho, že maminka ty jalovice nebo tatínek nebo dědeček nebo pradědeček přidal dcery nebo maminka ukončila první, druhou, třetí, čtvrtou laktaci, tak se všechny ty hodnoty mění. Takže je nemožný něco porovnávat, když budeme mít nějakou hodnotu teď a pak za tři roky to někam poslat a ty hodnoty porovnat. Vždycky se musí všechno porovnávat v tu chvíli, kdy to dělám. To znamená, odeberu genomiku od nějaký plemenice a musím to porovnat, jestli to chci porovnávat u toho holština, je to složitý, protože máme spousty indexů, že jo, tak jestli to chci porovnávat dva indexy nebo tři indexy, nebo v různých zemích mezi sebou, tak to musím dělat v tu danou chvíli. A druhá zásadní věc je, že když to potom porovnávám, jestli mě to vyšlo nebo nevyšlo, že já se bavím s chovateli a ptám se, tak vychází vám tak jenom, no celkem jo, jako to, co jsme čekali, tak z toho jako vypadává. Tak vždycky zásadní je, že musím vzít tu první hodnotu, kterou vlastně od té plemenice mám, a potom to porovnat, jestli to splnila, splnilo to zvíře. To znamená, jestli mě první hodnota v měsíci říká, že bude dojít o 1000 nebo 2000 nebo 3000 litrů, tak potom, až dojí, tak si musím se vrátit a porovnat si to, jestli to splnila. Že v té chvíli jsem se o ty plemenice rozhodoval a musím vědět, jestli jsem to udělal správně. To, že to porovnám její plemenou hodnotu, až když dojí, tak ta se samozřejmě mění, protože za ty 2-3 roky ta plemená hodnota, její maminka ukončila třeba druhou laktací, tatínkovi naběhlo dalších 10 000 dcer, tak všechno se změnilo, že jo? Takže já musím mít jistotu, že když jsem se rozhodl na začátku, že jsem to udělal správně. My to na každém chovu vyhodnocujeme, takže jenom tady ukážu, je tady Ivoš, tak tady ukážu, jak to asi na těch chovech vychází. A potom bych dal na úvahu takovou optimalizaci vlastně ty genomiky, kterou jsme teďka asi před třema týdnama domysleli. Tady vidíte vždycky ta první hodnota sebere ty plemenice, tady jsou ukončeny na výškovicích 236 cer, které vlastně ukončily první laktaci a porovnává se čtvrtina těch nejlepších cer se čtvrtinou těch nejhorších cer, jo, tak tady z těch 59 je z těch 236 ta čtvrtina, tady dojili 11 000 a tyto dojili 9 400. Tak vlastně vychází to zhruba 5 kilo na krávu a den v tom stádě. Pokud bychom vzali jako čtvrtinu nejlepších zvířat a čtvrtinu nejhorších zvířat v tom stádě. Je tady Alenka, tak tady má i Luka. Tam ukončilo už 605 zvířat vlastně první laktací. Zase čtvrtina je 150, ty mají 12 600 a ta čtvrtina těch horších mají 10 900, tak vidíte, že to vychází plus minus to stejný v Lukách. Mám tady Luka i druhou laktací, vidíte, tam je teda 60, čtvrtina už ukončila vlastně druhou laktací a mají 14,5. A 60 těch horších taky ukončili druhou laktaci a mají rozdíl je tam 18 litrů, tak je to ještě trochu víc než 5 litrů na krávu a den. Tady mám dokonce už třetí laktaci, už 10 ukončilo třetí laktaci a zase je tam zhruba identický rozdíl. To znamená, v okamžiku, kdy
vlastně máme tu genomiku té malé jalovičky, to pořád se vracíme k té malé jalovičce, k té jednoměsíční jalovičce. Takže máme tu genomiku jednoměsíční jalovičky, ona ukončí třetí laktací, ty to v průměru těch 10 měli 14 400, takže jsme se vrátili u těch 10 zvířat k těm prvním plemenným hodnotám. Mám tady ještě posázavý, jajka tady není, ale vidíte, že tam to vychází plus minus stejně. Mám tady vrtnici 329 zvířat, taky to vychází stejně. Po mých zkušenosti všechny chovy, které dojí, tak vychází s těmato číslama zhruba. Jenom, když teďka opominu to, že toto jsou jenom kila mlíka, protože vy neselektujete svoje zvířata jenom na kila mlíka. My je selektujeme i na jiný znaky, že jo? Na somatické buňky, na servis periodu nebo na zabřezávání, někdo na exteriér, někdo na zdravotní znaky. To znamená, my nevybíráme ty zvířata, nebo vy nevybíráte ty zvířata jenom podle toho jednoho znaku, jenom podle těch kil mlíka. Ale vybíráte je samozřejmě podle kil mlíka, kil bílkovin, nebo procent bílkovin, procent tuku, kil tuku, jak vypadají, jak jsou zdraví, jaký mají nemocí paznechtu a podobně. Ještě u toho holština je to o to složitější, že máme spoustu bází, že jo, že můžeme genomovat v Čechách, můžeme genomovat v Americe, můžeme genomovat v jiných zemích. My jsme udělali takový porovnání, protože jediný, s čím můžeme vlastně počítat, je to, že si to ověříme. To znamená, v jednu chvíli odeberu ty zvířata genomiku, pošlu je do těch zemí, které vlastně genomují, a potom z toho získám nějakou informaci a můžu je porovnat. To je jediný objektivní. Nic jiného, to, že mě to vychází, genomika všem vychází. Jako to je podle mě logický, protože jsou to nějaké informace z nějakých genů, které už jsou ve světě u těch tatínků, dědečků, pradědečků ověřeny. My jsme to udělali zhodou okolností v Lukách, tam ty zvířata dojí teďka 2-denní laktací, tak ještě nemáme ukončený laktace. Je tam 236 zvířat, které jsme v jednu chvíli vzali, poslali je do všech třech populací. V tuhle chvíli my genomujeme na holandsko-belgicko-český populaci, aby jsme udělali velkou skupinu jakoby zvířat. Tam nám ta hodnota vychází 853 kilo mezi nejlepšíma a nejhoršíma. Na české populaci nám vychází 279 kilo a na americké populaci 580 kilo. Víceméně to je jediný objektivní zhodnocení genomiky. Vidíte, že ta genomika vždycky bude vycházet, na některých populacích bude vycházet víc, na některých míň. Je to jenom poplatný tomu, kolik tam těch informací vlastně do toho systému dám. Když tam dám míň informací, když tam nebudu mít informací o mamince třeba, tak nebo o babičce, tak těch informací tam je míň, tak ta genomika za mě musí vycházet trošku už, jako ta spolehlivost a ta kvalita je tam. Pane, na to jste sledovali ty skupiny mezi těma populacema? Nejlepší a nejhorší. Nakolik se shodovali jako v tom jako lišili se o víc než o 50% ty skupiny, což je zásadní, že tady je jenom taková úvaha úplně na závěr, co jsme udělali asi před 14 dnama, protože říkám, pořád se tady bavíme o kýlech mlíka nebo kýlech tuku nebo procentech. Tady je nějaký chovatelský cíl, který máme nastavený třeba, že šlechtíme na 66 produkce a 34% zdraví, a z toho zdraví bereme třeba dlouhověkost, plodnost, zdraví vemene, somatický buňky, spouštění mlíka. Z té produkce můžeme brát kila mlíka, kila tuku, kila bílkovin, ale můžeme tam dát i procenta. A teď to vlastně vyhodnotíme, protože vy jste si řekli, podle toho chovatelského cíle si seřadím od nejlepší do nejhorší vlastně svoje jalovice, a ty nejlepší třeba 40% budu pouštět sexovaným semenem, abych od nich měl jalovičky. A ty nejhorší třeba prodám nebo je pustím
konvenčním a prodám je jako březí, nebo je pustím masňákem nebo něco. Takže s nima jako do chovu nepočítám. A v okamžiku, když jsem vlastně nastavil dva chovatelské cíle, v Lukách konkrétně, teď, a viděli jste, že je tam 605 zvířat, který mají ukončený první laktací, a nepočítal jsem teda s těma kýlama, to znamená, kýla tuku jsem počítal, kýla bílkovin jsem nepočítal, ale dal jsem tam jenom, že šlechtíme teda na kýla mlíka, procenta tuku, procenta bílkovin, plodnost, dlouhověkost, somatický buňky na exteriér, že nešlechtíme. A výsledek je za mě totálně překvapení, protože kdybych takhle šlechtil, když se vrátím, ne na kýla bílkovin a ne na kýla tuku, ale na procenta bílkovin a procenta tuku a kýla mlíka, tak zapouštěl bych, toto jsou uzavřený laktace vlastně, a zapouštěl bych zvířata, který, toto je vlastně rozdíl v té užitkovosti, který mají o 1000, skoro 500 kilo mlíka míň, mají srovnatelný vlastně, ty nejhorší a nejlepší skupiny mají srovnatelný kila tuku a kila bílkovin, mají kratší mezidobí, ale nemají míň somatických buněk, jo. Takže a když tohleto stejný jsem aplikoval vlastně na skupinu, kde se i kila tuku a kila bílkovin přesunuli teda z těch procent, tak vlastně ten výsledek je 1000 kilo mlíka plus. Takže rozdíl mezi těma dvěma skupinama je 2500 kilo a je to jenom v nastavení toho chovatelského cíle, že se vám může stát, že pokud si ho špatně nastavíte vlastně v tom, v té své vizi, kam to stádo má směřovat, tak můžete vlastně zapouštět sexovaným semenem zvířata, které budou mít míň mlíka a možná třeba i víc somatických buněk, nebo i delší mezidobí. Takže my jsme to nazvali optimalizátor, můžeme to vlastně udělat na každém chovu, kde se udělala na začátku genomika a na konci to už dojí, že jo, ty zvířata, protože toto jsou skuteční výsledky vždycky z toho chovu. Skutečný dojící zvířata. Takže vidíte, že pokud to nastavíme a je to jenom kosmetická úprava, tam jsem jenom přesunul procenta skýl a vlastně najednou bychom zapouštěli zvířata, které nám budou dojít o 1000 nebo 1500 nebo 2000 litrů míň. Takže za mě z hlediska vyhodnocování genomiky všechno, pokud se na to na cokoliv chcete zeptat, tak můžete teď nebo později, jenom mějte pořád na paměti, že genomika je vlastně porovnávání, nebo je to hodnota vždycky porovnávání té malé jalovičky s tou, potom s tou skutečností. Tak pokud nemáte na Romana ještě nebo na Danu dotaz, tak máme tady poslední otázku na Davida. Takže Davide, já tě poprosím na odpověď. Už pokud, já ne. Jsem ještě jiný nevím, co mám odpovědět. Otázku vám hnedkom řekneme. A ta otázka byla, dokážete odhadnout, kolik je cena za jedno IVP, případně kolik stojí provedení jednoho, ano. Odpovím na otázku. Cenu jednoho vyprodukovaného embrya. Ty ceny se dají zjistit z internetu, pohybují se v rozmezí. Protože ty firmy, které to zveřejňují, tak mají trošku jinak nastavené financování, respektive oceňování. Buď to tam máte za jednotlivé kroky, anebo nemáte za jednotlivé kroky a bude tam za
vyprodukovaný embryo. Když je to za vyprodukovaný embryo, tak se počítá zhruba 100-150 euro. A pokud to jsou jednotlivý kroky, tak ty ceny jsou samozřejmě různý, protože to jsou různý státy, které mají jiné vstupy. Je to strašně těžké to jako zobecnit, protože i my se snažíme jít spíš tím individuálním naceňováním, jak kdo s náma chce spolupracovat a optimalizovat hlavně tu cenu. Protože víme, že to není levná záležitost. Viděli jste, co všechno je k tomu potřeba, kolik lidí se do toho teda zapojuje. O tom jsem moc nemluvil, ale není to jeden člověk, jako třeba David. Takže na ty výplaty lidí musí být. Ale není to nic, co by ten chov zrujnovalo, protože je nám samozřejmě jasný, že na to, aby se to začalo vůbec používat, tak ta cena musí být normální. Jedna teda ta opposition, to souvisí právě s tím, jestli je to naceňovaný jako zvlášť každý bod, kdy řekneme dobře, přijedeme k vám, potom uděláme aspirace a nic tam není, což jako určitě je teda chyba, že no, tak těžko to takhle říct. No. Opravdu to, nerad bych to říkal, protože vlastně s tím ani takhle nepočítáme. Takhle stečí, pak to je na tebe. Já myslím, že to, já bych se k tomu úplně přidal, jo. Já nějaký zkušenosti s tou cenou mám, protože i u nás se přenášely embrya, které jsme si nechali vyprodukovat ještě v zahraničí právě přes OPU a nebo IVP. A ta cena dost koresponduje, a je to přesně jak říká Jirka, jestli to je, jako si objednáte výplahu konkrétního zvířete, tak rozpoložkovaný do konkrétních položek, přípravu, maturaci, oplození. Do toho budou vstupovat ještě ceny incidenčních dávek, protože to si určitě zapomněl zapovatel. A další věci, to vyprodukované embryo vám stejně musí někdo přenést, takže ještě i příprava příjemkyně plus ten přenos bude vlastně jakoby další položkou, která by se k tomu musela nějakým způsobem přičítat. Já si myslím, že do budoucna je to rozhodně cesta, která nás čeká, to v každém případě. Už hlavně proto, co tady zaznělo, že ta genomická testace pomocí toho, že se odebere dotat třeba z dvou dně, kde jsme schopni potom stanovit ty SNPčka vlastně z nenarozeného mláděte, tak je obrovský posun dopředu a jinam to jít nemůže, než směrem sem. Ono by se teoreticky ty analýzy genetické dali dělat i z těch in vivo embryí. Oni nebudou tak náklonní, ale zase nejsou, protože IVF embrya v té finální fázi, potom, co jsou přenesení do laboratoře, tak dostávají laboratoře vlastně až do toho vývojového stádia k přenosu. A pořád je rozdíl laboratoř, a nebo ta polní v úvozovkách laboratoř, která je na té stáji, kde je ta čistota, hygiena a manipulace s tím mikro, tohle tu mikročástí, která má 150 mikrometrů třeba, tak úplně jinčí. To asi. Ta laboratoř se v určitých krocích nedá nahradit. Já se zeptám k tomu životnost embryí, pokud jsou zamražený, tak v průběhu času se nemění, nebo řeknu, je doporučený nějaký čas, kdy to embryo, pokud je zamražený, tak ho řeknu jako zpracovat. Z mýho pohledu nemění, pokud to nenarazí na ten článek, který je vždycky trošku problematický, a to je ten lidský faktor. Pokud se to bude standardně skladovat, udržený to bude stále pod tou hladinou rizika nebo v těch rizikatech parách minimálně, tak by při tom hlubokém podchlazení, při tom zmrazení, nemělo docházet vůbec k ničemu. Ale druhou otázkou je to, jak to stoletý embryo bude naceněný z pohledu nějakého genetického pokroku. Tam už to bude zase v rámci asi spíš nějaký genové rezervy nebo zdroje, kdy nabývá ty zajímavosti. Jo, to co, o čem se bavíme, tak je ten intenzivní, rychlej pokrok, posun v tom, i ten optimizer, jak představujete, tak to všechno vychází z toho, že známe čím dál tím víc dat, s kterými umíme pracovat a na základě toho se rozhodovat pro vlastně ten způsob toho šmrtění. Máme zpracovat vlastně generační, které musela využívat toho potenciálu, tak je potřeba s těma embryama pracovat relativně rychle. A oni se sice budou dávat do síku, protože prostě normálně vydrží zhruba ty 2 až 4 hodiny.
že vždycky, pokud to bude udělat druhý den nebo přesunout někam na druhý konec republiky, tak je stejně zamrazíte. Ale to dlouhodobý uchování v tom smyslu jako několik let dává opravdu smysl nějakých jednových rezervách nebo nějaký ohrožený druhy. Tak podstatně. Nebo zájmových zvířat třeba. Tak to doporučujeme v podstatě do třech měsíců nejpozději. No, nemá to logiku. A ještě se zeptám. Tam dál, ještě tam byl Martins. Neslyšíme zase? Já to zopakuju. Tady se paní ptá, jestli uvažuje se nad tím, že se ty genomované zvířata budou vybírat i podle nějakých reprodukčních hodnot té genomiky. Protože teď je to primárně, co jsem pochopil, podle užitkovosti. Teďka nevím, na koho je ta otázka. Teda. Jestli nám... Spíš asi dárkyně, ne? Jestli se budete... Jo, dárkyně, jestli budete... Jo, no to by bylo jako krásný, samozřejmě, jo. Dá se říct, že by to mělo reflektovat to, co jsme o čem jsme tady mluvili. Pokud bude mít krátkou servis periodu nebo dobrý index na tohleto, tak to znamená, že začala cyklovat brzy nebo v optimální době po porodu, má ty cykly pravidelný a zabřezla po jedné maximálně dvou dávka. Určitě bych to k tomu využil, jo. Ale tam je ještě jako problém si říct, co je teda ta hranice. To je potřeba si vždycky nastavit. A pak i ten přijít se podívat na to zvíře, podívat se na tu konkrétní laktaci. A, ale rozhodně stejně, jako jsem říkal o těch systémech, pedometry využívat. Jo? Máte k dispozici obrovské množství nástrojů. Někdy je to možná škoda, ale k tomu, jak si prostě tu selekci zvířat usnadnit a vylepšit. Takže i na to bych to používal, pokud ty údaje k dispozici jsou. To ode mě, jaký je teď největší poměr mezi, řeknu, vlastným spotem, čestrem a holštínem. Jakoby, čeho se dělá teď nejvíc jakoby, za poslední dobu, když vezmeš třeba poslední rok? To je tak jako těžký říct úplně správně, protože třeba tluštýni a čestři kombinovaný nebo dojený plemena, tak ty jedou poměrně stabilně bez ohledu na to, v kterým ročním období jsme, vyjímá třeba z teďka, co nás čeká v nejtěžší období vzhledem k tomu teplnému stresu. Jo. Tam to ubývá i v návaznosti na čerpání dovolený těch odpovědných pracovníků. Ale u masňáků je to zase vyloženě sezónní záležitost, kdy podle třeba z termínu výběru bíků, které jsou odchovávány pro to, aby byly pro inseminaci nebo pro přirozenou plemení dobu vyprodukovaný, tak se dá říct, že vždycky se cyklicky zvýší počet do transferu v tom, ale říct, jakože jdou masňáci víc, červený straky víc nebo holštíni. Stabilně asi nejvyšší počty embryotransferu se udělají u těch holštínů a ty masňáci ruku v ruce jdou s těma červenostrakatejma, ale těch masňáků je celá řada plemen, že? Tam by se to muselo sortírovat ještě třeba podle plemene. Ty masní plemena jsou hodně závislí na sezóně.